malíř, grafik, filmový tvůrce. No vlastně jsem chtěl být tanečníkem stepu. Poznejte život jednoho z nejproslulejších amerických umělců své doby. Vy máte pocit, Andy, že veřejnost urazila vaše umění? Ne. Zvolil jsem ten nejjednodušší způsob. Stejně všichni malují pořád stejné obrazy. Andy Warhol, život v umění. V sobotu ve 20:30 na CS Mystery.